Dnes si ukážeme, jak si pěkně vymazlit váš byt ve hře. Já vím, že za chvilku vyjde asi nejspíš nějaký free DLCčko, který to zpřístupní oficiálně, ale my už teďka pomocí modu si můžeme trošičku byt upravit. Ukážeme si, jak se ten mod dává do hry, samozřejmě je to jenom pro PCčko, a pak si ukážeme nějaké varianty, ukážeme si, jak se vám ten byt krásně změní. Tak jdeme na to. Odkaz na mod máte dole v popisku videa. Tohle je přesně on, tady dole máte krásný návod, jak to nainstalovat. Musíte to dát, skopírovat ten stažený soubor do složky se hrou, do složky mod. Já vám to úplně přesně ukážu, takže nemusíte mít žádný strach. Nahoře klikneme na download a dáme slow download. Samozřejmě musíte být zaregistrovaný na stránce Nexus Mods, abyste mohli ty mody stahovat. Vám se stáhne opravdu spousta, asi 10 zhruba motivů, já tady ukážu jenom 5, pak je to jenom spíš takový odstín stejné barvy. Teďka si vybereme nějaký, který se nám líbí a musíme to skopírovat do složky Cyberpunk 2077, potom do složky Archive, PC a Mod. Pokud tam tu složku Mod nemáte, klidně si ji tam vytvořte, vůbec to nevadí. A potom ten jeden soubor, ty ostatní tady jsou jenom obrázky, ten jeden soubor tam prostě přesuneme, překopírujeme, je to úplně jedno. No a potom už můžeme zapnout hru. Opravdu musíte tam kopírovat jenom jeden soubor, pokud tam skopírujete třeba dva nebo tři nebo všechny, nic se nestane. Musíte pěkně postupně tam skopírovat nejdřív jeden soubor, podívat se, jak to vypadá v té hře, vypnout hru, ten soubor smazat a dát tam třeba novej. Já vím, že v tom bytě moc nejste, ale jste tam hodně ze začátku hry, asi nejvíc. A myslím si, že to je taková fajn věcička a ten byt to opravdu zkrášlí. No a takhle ten byt znáte, takhle vypadá defaultně a takhle vypadá, když se tam hodí červený motiv. Důležitý vědět, fakt se tam nic nezmění, jenom v podstatě se změní barvy koberců, barvy stropu, barva gauče jinačí, bohužel skrýš je furt ta sama, na to ten mod vůbec nefunguje, takže skrýš je furt taková, jaký znáte, ale celkově jak ten koberec, ten hlavní, tak ten jakoby v tom obejváku kolem toho gauče, taky jinačí, gauče jinačí, opravdu všechno tak nějak víc se zvýrazní a opravdu se mi to líbí, třeba tady ta červená zrovna je fakt cool, opravdu je to hezký, my si ještě ukážeme další 4, jak říkám, tak v té složce jich je o hodně víc, asi tak 10, možná 15, jde o to si to vyzkoušet a můžete si tam jeden motiv nechat. Podle mě to vypadá fakt hezky. Další žlutej, ta složka se jmenuje Apartment Sunny Yellow. A tohle to je takovej asi nomádský, bych tak typoval. Tohle to je takový dost světlý, upřímně to se mi moc nelíbí. Já mám svýho favorita úplně na konci. To vám ukážu. Další se jmenuje Sky Blue. Tohle to je opravdu modrý. Tady ten je trošičku hezčí podle mě než ten žlutej, tady posuzuju barvy, no to je jedno, mně se to prostě takovýhle věci líběj, ten mod není nějak náročný a prostě proč ne, když to jde, třeba pokud začínáte novou hru, tak si tam tady ten mod prdněte a máte trošičku aspoň jinačí byt, podle mě to není špatný. Předposlední se jmenuje Forest Green, tady se mi líbí hodně ta podlaha, opravdu dřevěná. Přijde mi to, ta zelená taková moc umělá, úplně nevím. Vítejte v prezentaci, jak si máte upravit svůj byt. Každopádně, tady ten poslední je asi fakt nejhezčí. Jmenuje se White Black Gold a opravdu musím říct, že to spojení ty bílý a černý je fakt suprový. Tady mně přijde, že ta podlaha se nejvíc odráží. Nemám zapnutý vůbec žádný ray tracing, nic takového. Tohle je prostě defaultní. A přijde mi, že tady ta podlaha se úplně nejvíc odráží z těch všech, který jsem zkoušel. Přijde mi to fajn i celkově. Tady ten styl přijde mi takovej nejmodernější, co se týče vlastně budoucnosti. Tak mě přijde fakt nejlepší a je to opravdu pecka. No a to je všechno, co vám ukážu. Je jich tam ještě dalších 10.
takže to klidně vyzkoušejte. Je tam nějaký růžovej třeba, jak chcete. Každopádně tímhle bychom ukončili tady tu designerskou prohlídku bytu v Cyberpunku. Děkuju moc krát, že jste se dívali. Pokud se ti video líbilo z nějakého důvodu, tak tam hoď ten like nebo odběr. Blížíme se k 2000 odběratelům. Až toho dosáhneme, tak udělám soutěž. Dělal jsem soutěž o herní merch, i když jsem dosáhnul 1000 odběratelů. Plánuju to dělat takhle po tisících. Takže dej odběr a až dosáhnu toho milníku, tak třeba něco vyhraješ. Děkuju moc krát za shlédnutí a já doufám, že se uvidíme u dalšího videa.